Honzo, přiznám se, zvlášť po minulém výkonu Vsetína tady, když tady ten první zápas odehrál velmi dobře, tak se přiznám, že jste mě celkem překvapili vaším výkonem, že de facto v prvních dvou třetinách jste jim nedali velkou šanci. Bylo to i pro vás překvapení, že jste se prosadili proti té jejich obraně, narážím na to, že spousta celků už tady hrála obraně, ale kolikrát vám to dělalo problémy a dneska po dvou třetinách 4-0. No po dvou třetinách, no to klame, ale já si myslím, že to 4-0 klame, protože oni ve druhé třetině měli šanci jak blázen, prostě tam byli pět tutovek, to můžeme děkovat jenom Steveovi, že to nezdramatizovali už dřív, to bychom asi potom se zase strachovali až do konce, což asi to, no první třetina byla podle mě dobrá, to jsme zahrali výborně, si myslím, ale v té druhé, tam jsme začali zase bláznit, já nevím, co jsme tam začali dělat, začali jsme propadat, oni úplně lehce začali mít puky, my jsme začali faulovat, jo. Nevím, čím to je, jakože vždycky polevíme, když už vidíme, že to je 3-0 nebo tak, ale myslím, že bychom měli hrát do konce, že jsme si to mohli užít v pohodě, že jsme mohli dohrát a zase jsme se strachovali. Je to zrádné na psychiku, to vedení 4-0, když zvlášť máte v podstatě třetinu zápasu do konce? Ono to vypadá, jako, že tak se nic nemůže stát. Asi to zrádné je, protože, jak říkám, my jsme ještě nezahrali žádný klidový zápas, kromě té poruby, jo, tam. Takže asi to v těch hlavách je. Dneska dva góly, do jaké míry moc byly rozdílné? Tak ten první to bylo ze štěstím, tam se to snad třikrát ke mě odrazilo, jsem tam projel ty tři hráče i rozhodčího vlastně, který mi to ještě nahrál, myslím, do té jízdy. No a golman si myslím, že čekal na hravku na Davida Klimšu, odkryl mi vrch, no jsem to tam zkusil tak loubnout, vyšlo to, no a ten druhý gol, tam jsme se překřížili nějak divně, že jsem zůstal na modré, což vůbec netrénuje nebo tak, no a propálil jsem to vlastně po ledě, já jsem ani nevěděl, že to je gol, jako tam jinak, já jsem se snažil trefit bránu. Vy jste vyhráli po druhé za sebou doma, zvlášť po těch výsledcích, které nebyly optimální, jak vzhledem ke kvalitě kádru nebo dejme tomu vašim ambicím. Zároveň jste měli týden volna, trénovali jste nějak více, anebo jste spíš naopak dostali větší odpočinek? To já bych neřekl, že bychom byli unavení nějak, nebo to tam dost, normálně jsme trénovali, připravovali jsme se jako na každý jiný zápas. Já si myslím, že teďka ty poslední zápasy to už šlo, ty tři už v té Karvině jsme sahali minimálně po bodu, protože si myslím, že tak jsme byli ve třetině lepší. A prostě jsme zdali super zápas, s Opavou si myslím taky solidní zápas, ta Opava je venku výborná úplně, takže tam jsou důležité ty tři body. Takže krize je pryč, cítíte se na ledě třeba i lehčejc, než to bylo v tom měsíci? Tak to nevím, jestli to... Já... Nám zase uvidíme, jestli uvidíme ta krize, jestli je pryč, až zase budeme mít ty slabší manšafty a jestli je bude porážet nebo nebudeme, tam se to podle mě zase rozhodne. To je všechno v hlavách si myslím, jak k tomu přistoupíme. Jak máte rozdělené, nebo měli jste speciálně v dnešním zápasu rozdělené trenérské role? Poprvé vlastně tam byl brácha Víti Stránského, který asistoval, zasahoval třeba i nějak speciálně do vaší práce útočníku, nebo jak to tam bylo? V čem je to jiné, když tak trenér? Já si myslím, že to trénoval pan Štefek jako takhle, ale zase Darek nám poradí, když už to, když něco vidí, tak nám poradí a myslím si, že mu všichni naslouchali, jakože v pohodě, myslím, že to zvládnu. Vás čeká do Vánoc ještě jeden zápas z hlediska fanoušků, hodně ostře sledovaný výjezd do Přerova. V podstatě to bude rok téměř na den přesně, kdy jste tam zažili i tu legendární cestu autobusem zpátky, kterou si asi nechcete všichni připomínat. Do jaké míry tam bude složité vyhrát? Tak tam to bude určitě těžké, protože oni jsou výborný mančaft, taky jsou z té špice, mají dobrý mančaft, hlavně mají dobré lidi, bude tam hodně lidí. Myslím si, já se na to těším osobně, protože to takové zápasy jsou nejlepší, podle mě, aby to je hlavně ten hokej série pro diváky. Dobře, díky.